Výborně, super, ano. Výborně, super. To je Honča, ano. Výborně, Isuče. Tekuk, šikovnej, tak usí. Tomu to jde, tomu to jde. Ano, běžíme. Ano, prčej, výborně, super. Ano, to je rovinový dostupat. Ano, výborně, usíček, super. Kolik do kopečka, kdyby to bylo kopečka, tak nejde, ale do kopečka tam jde, výborně. Ano, výborně, hezky přidej, ano. Super, hezky, výborně, usíček, výborně. Super, výborně usíček má, super, bravo, výborně kuku, super, výborně, to je kukšíko, ano, paneko, tak super, tak, výborně, super, ano, usíček, ano, usíček je kluk, usíček je kluk, usíčku. Plac. Já nemám jedinou hranost, ale si máš všechno zažívat. Hezký kluk, ano, krásně ten kluk to umí, to je kluk, super, ano, to je kluk, tohle, to je kluk. A starinka Boba to tady umí takhle. Boba, no ano, Boba. Kusíčku. Tak si. Hezky mačá. Tam jsou nějaké dutky, jo. Ano, Boba. Ano, kusíčku. Tady už. Tak, super. Super, kusíčku. Trvá, asi tě za chvilku kousem. Už asi se když tak to viděla. Což teda je tak jako říct, ručičky za ní tam dáme? Tady to psa, tak, super, výborně. Výborně, ano. Ano, to je ručiček. Super, výtečně. Dej ty nohy takhle, tak, super, to je ono. To je ono, tak, super. Zůst. Výborně, zůst. Ano. To je moje koštátko. Usíčko, a to je docela drahý koštátko. Usíčko, ne, dej mamince. Ne, nechážu. Malina se zbláznila. A uzíček, no ne, miminko strašný. Ne, uzíčku, až. Tak, výborně. Hele, já bych tady fakt docela zranice. Uzíčku, dejte mamince. Je to mamince, to je maminčí. Když on chce pomáhat. Plac. Stop. Plac. Plac.